Tak čau, vítej u kamoše doma. Čau, tak vítej u kamoše doma. Čau, já si půjčím kolo, pojedu jenom domů a vrátím ti ho. Ty si pelo, nevrátím ho. Pak přijdu ti říct, že ti kolo vykoupím zpět. Ale kde to kolo je? Ty seš ale zmrt, už ho navál. Dělej to kolo doval. Jo, a ještě jsem zapomněl říct, že jsi prostě zmrt a dement, když se napiješ, seš hrozná močka, jinak seš docela v pohodě, ty pek, jenom kdybys neříkal brašine, já mám plán, jak ti udělat ze života peklo, jo, to já umím. Necháš mě u sebe chvíli bydlet, já ti potom všechno budu ničit tady v hlavě, budu s tebe dělat trosku. Já jsem vlastně troska, jo, já jsem ten velký týpek, jo, tak to seš. Dám se s tebou čeka, vykouřím ti dyka, když v ruce budu mít joint, tak budeš brečet, ještě jsem si nepohul, pošleš mi ho, prosím, jo, to seš celý ty. Jmenovat tě nebudu, protože to jsi celý ty. Bydlíš někde, jezdíš sem, anebo sem chodíš a děláš problémy. Všude se kera, kterou bys vzal do ruky a každý ho chtěl setnout, když tě nasere. Nepochopíš kritiku, tak jdi do píče i zmetku. Dělej zmrde, tak na mě dej dis. Jo, brášine, já mám taky plán, já to nahraju na internet. A možná z tebe zbyde jenom nějaký fernet. Takže... Zmrde, to bylo pro tebe.